Ahoj, děti! Dneska jsme na stránce nadepsané 9, plný čtverec. Začínáme prvním cvičením. No a já si myslím, že tohle cvičení zvládnete úplně samostatně. Takže prosím, dejte se do práce, přerušte si video. No a až to uděláte, napíšete, tak si video opět pusté a porovnáme si řešení. Tak, držím palce. Hotovo? Skvěle. Už jsem na začátku vůbec nepřipomínal, že máte nejdříve zadání. Napiš a počítej. Takže máte opisovat příklady. První příklad je 9 minus 7, takže jste obsali 9 minus 7, rovná se, no a kdo nevěděl z hlavy, mohl si pomoci kolečky. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Mínus znamená odzadu škrtat, mínus 7. Bez jedné, bez dvou, bez tří, bez čtyř, bez pěti, bez 6 bez 7 rovná se, tady jsou dvě nezaškrtnutá kolečka. 9 minus 7 rovná se 2. Kdo by ještě chtěl využít do počítadlo? 9 minus 7 se znázorní tak, že Matýska dáme na devítku, abychom měli z čeho ubírat. Ubereme odzadu 7 a jasně vidíme, že tady máme mezeru pouze pro dvojku, takže 9 minus 7 rovná se 2. No, a půjdeme na to řešení. Tak se podívejte do svých sešitů, já budu postupně diktovat výsledky, příklady s výsledky jednotlivých sloupečků. Takže první sloupeček 9 minus 7 rovná se 2, 5 minus 4 rovná se 1, 8 minus 2 rovná se 6, 9 minus 2 rovná se 7. Máme? Skvělý. Druhý sloupeček. 9 minus 5 rovná se 4, 8 minus 4 rovná se 4, 9 minus 1 rovná se 8, 7 minus 3 rovná se 4. Tak, máte všechno správně? No, skvělá práce, takže proč se ničím neohodnotit třeba usměvavým smajlíkem?